Kdybych pouštěl možnost smrti do svého života a vedl s ní nějaký dialog, tak přemýšlím, co by mi asi řekla. Co kdybych měl umřít třeba zítra? To je takový to obligátní. Žijeme každý den tak, jako kdyby byl poslední. Kdybych to bral do důsledků, tak bych se asi hodně brzo zbláznil, protože kdybych věděl, že to je můj poslední den a žil tak každý den, tak si myslím, že i když svou práci jako mám fakt rád, ale poslední den bych asi chtěl trávit se svou rodinou a vůbec bych neměl potřebu jít spát a snažil bych se využít každou vteřinu. A myslím si, že tak se žít vlastně jako úplně dlouhodobě nedá. Takže tady tohle klišé jsem tím na mysli neměl, ale smrt přijde. Možná to nebude dneska, možná ne zítra, možná ani za rok, možná ani za 20 let, ale přijde. A nebudu tady na pořád. Mám jenom omezený čas a každý den jsem vlastně o den blíž smrti, která prostě přijde. Ale je pro mě vlastně otázkou, kdyby smrt vůbec nebyla, jak by se zvýšilo mrhání naším životem, kdyby jsme tu věděli, že tu jsme na furt. Myslím si, že jestli smrt nám může něco přinést, tak radost ze života, motivaci, protože přiznejme si ruku na srdce, většinu věcí, které děláme pod nějakým tlakem. A smrt si myslím, že je vlastně takovej tlak, že je to takový tlak na to, aby jsme si taky stihli něco užít. Pro mě smrt je spojená s nějakým smutkem, protože přijdu o někoho blízkého, a kterýho jsem měl rád, se kterým jsem rád trávil svůj čas, a tohle se změní. Změní se to, že už toho člověka už si s ním nikdy nepopovídám. Už ho nikdy neuvidím a to je to, co mě mrzí a v čem si myslím, že smrt je pro nás smutná. Ale to ještě neznamená, že bych nemohl vést dialog i se smrtí. A i na ní najít něco, co nějakým způsobem přináší, protože věřím tomu, že všechno na tom světě má nějaký svůj smysl. Kdyby ho to nemělo, tak to tady není. A já se jenom snažím nějak si uvědomovat, že všechno má víc úhlů pohledu než jenom jeden. Takže já osobně bych poděkoval smrti asi hlavně za to, že z mýho pohledu činí z života něco výjimečného. Něco, co tu nebude na furt. Protože něco, co vlastně nikdy nebudeme mít plně pod kontrolou. To je možná to, co na smrti lidem tak vadí. Že my většinou milujeme věci, které máme pod kontrolou, a smrt pod kontrolou nikdy mít nebudeme. Ani když uděláme ještě dalších 458 preventivních prohlídek a omezíme rychlost na silnicích na 10 km v hodině a zavřeme všechny šílence do blázinců, tak stejně mít smrt pod kontrolou nikdy nebudeme. Možná mě ještě napadá se na závěr vrátit k tomu smutku, když odejde někdo blízký. Já si myslím, že to, co ten člověk udělal tady během života na zemi, to nezemře. Nezemřou vzpomínky, které na něj máme, nezemře vlastně nic, krom té možnosti s tím člověkem ještě někdy mluvit. Bylo by skvělé, kdyby jsme všichni měli tu možnost ještě aspoň jednou mluvit s tím člověkem po tom, co umře. Ale to nemůžem, takže možná by nás smrt mohla tady v tomhle naučit tomu říct těm lidem to, co bychom jim řekli, kdyby umřeli ještě teď, dokud žijou.
aby jsme si to později nemuseli vyčítat. Protože ten rozhovor není zakázaný vést. My to jenom neděláme.